Čáslaváci a všichni, kteří k nám dnes přijíždíte z blízkého i dalekého okolí. Buďte tady vítáni, Čáslav otvírá svoji náruč k tomu, abychom zde kulturně žili, abychom se zde dobře bavili. To bych vám chtěl všem popřát. Čáslav je opravdu velmi aktivní město, které pořádá velkou řadu skvělých kulturních akcí a za to jsem moc ráda, protože když je v městě kultura, tak samozřejmě to město žije. Letošní čáslavské slavnosti jsou skutečně velkolepé. Myslím, že patří, co se týče obsazení, těm úplně nejlepším. Čáslavy se mi tady u vás líbilo strašně moc, byli jste úplně báječný publikum. Jsem překvapená, jsem koukala na plakát, kolik je tady jako lidí, kolik je tady jako osobností, takže si myslím, že se mají jako lidi z čeho vybrat. Doufám, že je to bude bavit. Mě to tady bavilo moc. To bylo moje čáslavské poprvé a bylo to krásný. Lidi dorazili, vydrželi, byli hrozně fajn, takže do Čáslavy se budeme vždycky rádi vracet. Ale jsem hlavně Nightwish, Scorpions, Nazaret a jenom kousíček těch Queenů, jenom dvě písně. Ještě jsem měla další připravené. Publikum to bylo úžasné, jsem mi obdivovala, že v takovém obrovském dešti, takové průtrži dokázali vydržet. Je to úžasná nálada, to jsou lidé spontánní, baví se, je to vidět, že opravdu si užívají krásný den, i když prší. Jsme šťastní, že jsme byli zařazeni do hlavního času mezi věhlasné kapely. Takže jsme k tomu i tak přistupovali na zkouškách a hlavně výběrem repertoáru. Nedávali jsme žádné pomalé věci, jenom rockové, hymné věci, aby lidi se nenudili a doufám, že se nám to podařilo. Časovské slavnosti 2022 vrcholí vystoupením kapely MIG 21 a Arakain. Snadné vyžít. Mexická volnost první kory. Přála bych Čáslavákům, aby dál žili ve městě, kde je dobrá atmosféra, kde se spolupracuje a kde ta samospráva myslí na to, aby se Čáslavákům dobře žilo, a to je i prostřednictvím kultury. Já bych vám ze srdce přála, abyste byli všichni zdraví a šťastní, protože to je důležité. Mějte se moc hezky a třeba někdy na viděnou. Snažte se zachovat pozitivní myšlení a dívat se na svět trošku nadhledem. Myslím, že to ještě nikomu neuškodilo. Já bych chtěla popřát všem Čáslavákům, aby jsme žili v nějaké lepší době, než teď žijeme, aby se nám dařilo, aby jsme neměli ty stresy, žádné covidy a žádné energetické krize a žádné válečné krize, aby se nám prostě krásně žilo.